Milí diváci, vítajte pri ďalšom rozhovore na stránke marker.sk. Moje meno je Dag Daniš a môj host je profesor Petr Drulák, bývalý diplomat a expert na medzinárodné vzťahy. Vítajte, pán Drulák. Děkuji za pozvání. Jen dodávám předseda spolku Svatopluk. K tomu sa dostaneme pri jednej z otázok. Pán Drulák, ja by som začal osobnou otázkou alebo profilovou. Vy ste boli veľmi dlho a donedávna súčasťou, nazvime to, diplomatického mainstreamu. A niekedy po pandémii, a hlavne po vojne na Ukrajine, sa to zvrtlo s vašou kariérou. A za bývalej českej vlády Fialovej ste prišli o prácu v Ústave medzinárodných vzťahov, pretože, teraz to poviem veľmi jemne, vaše názory neboli dostatočne proukrajinské a provojnové. Čo sa stalo a ako to dopadlo? No tak, když teda začínáte osobní otázku, tak ono už se to zvrtlo několikrát. Já už když jsem byl v mainstreamu v roce 2014, když jsem byl náměstek ministra zahraničí, tak jsem se dostal do těžkého střetu s českými nevládkami ohledně naší lidskoprávní politiky. Ale máte pravdu, že takový ten zásadní přechod byl asi covid a válka na Ukrajině. V českém prostředí také kauza Vrbětice, kde jsem od začátku říkal, že ta oficiální verze nesedí, jo, že nevím přesně, kde je pravda, ale že to, co říká vláda, prostě pravda není. No a na čem se to zvrtlo? Zvrtlo se to na faktech. Protože já jsem vlastně, i když jsem působil v nějakých funkcích, byl jsem náměstek ministra zahraničí, byl jsem velvyslanec ve Francii, tak jsem především byl analytik a někdo, kdo celý život se zabývá poznáním mezinárodních vztahů. A pro mě je důležité prostě říct si ty věci tak, jak je vidím. A zejména během války na Ukrajině To bylo v tom období ťažké, to uznávám. To bylo samozřejmě. Samozřejmě, protože co se týče covidu, tak tam jsem vlastně nesouhlasil s tím, co jsem děje. Na druhou stranu jsem úplně neměl tu expertízu, abych to dokázal rozbít. No. Co se týče války na Ukrajině, tam myslím, že vím, co se děje a říkal jsem to bez jakékoliv autocenzury, takže jsem narážel samozřejmě na oficiální místa a byla, řekněme, i nějaká kauza, kdy mě vyhodili z oficiálního think tanku ministerstva. Myslím, že to bylo v roku 2023, ak sa nemýlim, za vlády pána Fialu. Ano. Ako vám to vysvětlili? Že prečo s vámi skončili? No, oni vlastně používali takové ty běžné, řekněme, liberálně progresivistické nálepky, že používám narrativ Vladimíra Putina, že jsem konspirátor. Já jsem si zrovna nedávno četl znova ty výtky, co jsem měl. Já jsem třeba řekl, že Bidenova rodina je zapojena do korupčních skandálů na Ukrajině. Oni řekli, to je přece konspirace. Jo. A když jsem říkal, že Ukrajina těžko může vojensky vyhrát, tak říkali, to je neodůvodněná spekulace. Jo, takže na téhle úrovni se to odehrávalo. A ako to dopadlo? Lebo myslím, že ste mali potom spory súdne, ktoré sú už skončené? Tehdejší můj zaměstnavatel Ústav mezinárodních vztahů, což je tedy ten think tank napojený na ministerstvo zahraničí, tak mne propustil z organizačních důvodů a já jsem ty organizační důvody rozporoval u soudu a soud dal za pravdu mně. Takže není to tak, tedy, že bych se vrátil do Ústavu mezinárodních vztahů, ale rozešli jsme se, řekněme, na základě nějakého odstupného. Je teraz po voľbách situácia lepšia? Myslím za Babiša a po odchode Fialovej vlády. Alebo to z vášho pohľadu ostáva viac menej po starom a s inou fasádou? Tak uvidíme, co všechno dokážou, protože oni vlastně nejsou ve funkci moc dlouho. Jo. To, co říkají v zahraniční politice, žádný zásadní převrat neznamená. Jo. Babiš říkal před volbama, my nebudeme měnit zahraniční politiku. Myslím, že se toho drží. Ale co slibovali jak Babiš, tak motoristi, tak ta třetí strana, což je SPD, že rozhodně zamezí tomu, aby se cenzurovalo, aby se pronásledovali lidé za jejich názory. A to se trochu možná zlepší. Práve na to najviac narážam, že či sa uvoľnila situácia aspoň v tej oblasti slobody slova a slobody vyjadriť svoj kritický názor. Ono je to složitější, protože kdo je tím hlavním, řekněme, takovým tím dohlížitelem nad tím, aby se říkali jen ty správné věci kompatibilní s NATO a s Evropskou unii. To není nutně vláda. V České republice jsou to často média. A když se podíváte na média, jako je Aj na Slovensku. Je to velmi podobné. Na Českou televizi
tak tam samozřejmě k žádnému posunu nedochází. Takže oni spíš jako v té České televizi se dohodli se špičkami. Ale vláda môže fungovať ako poistka, alebo ako brzda toho mediálneho tlaku a vyžadovania jediného názoru. Já doufám, že nebude docházet k takovým kauzám, jako byla moje, nebo ještě hůř kauza učitelky Bednářové, což je v České republice výrazná kauza. Učitelka byla vyhozená ze školy za to, že říkala studentům o Ukrajině jiné věci, než měla, dokonce čelí trestnímu stíhání. Tak já doufám, že za této vlády k tomu nebude docházet. Na druhou stranu ti lidé v justici, ve státním zastupitelství, soudci, v médiích jsou stále titíž a nedávají najevo, že by cokoliv měnili. Toto video pozeráte vďaka čitateľom, ktorí finančne podporujú marker.sk. Ak sa vám páči obsah, ktorý pre vás tvoríme, pomôžte nám pokračovať. Choďte na marker.sk, kliknite na tlačidlo Podporte nás a vyberte sumu, ktorou chcete prispieť. Pridajte sa k podporovateľom marker.sk. Ďakujeme vám. Aká je teraz v Česku situácia s médiami? Vy ste to už naznačili, že médiá sú ten hlavný arbiter a dozorca nad tým správnym smerovaním krajiny. Je to podobné aj na Slovensku. Ja som si všimol, že napríklad ČTK alebo ČT, teda ten verejnoprávny okruh českých médií, tak tie ostali nastavené tvrdo propagandisticky. Uvediem jeden príklad. Teraz tu máme kauzu Epstein a české verejnoprávne médiá hrajú tú britskú verziu, novú, celkom novú, že za Epsteinom sú ruské tajné služby. Ja som sa tiež pobavil, keď to pôvodne zaznelo, tieto obvinenia, ale zistil som veľmi rýchlo, že to myslia veľmi vážne, tie médiá. Zistil som, že v Česku je to veľmi podobné, že tam hlavne ČTK, ale aj ČT a viaceré české médiá idú tvrdo túto líniu, hoci tam chýba akýkoľvek náznak, indície, nehovorím o dôkazoch, indície. A naopak, veď viac ako 10, možno 15 rokov bol Epstein obviňovaný z toho, že slúži Izraelu a nie Rusom. Čiže tie české médiá sú teraz v akom stave? Stále stejném. Tam se nezměnilo vůbec nic. Je tam náznak změny. Nezměnilo se vůbec nic, ale pozor, Babišova vláda řekla, že zruší poplatky pro Českou televizi. To znamená to, že vlastně všichni občané musí povinně platit poplatek České televizi a jestli to chtějí nahradit nějakou subvencí ze státního rozpočtu, nebo, jak Babiš říká ve svých odvážnějších okamžicích, že by ty poplatky mohly být dobrovolné, tak to by byla skutečně revoluce. Ale to je něco, co zatím se připravuje, diskutuje se o tom, ale na takové té běžné úrovni se nemění vůbec nic. Teraz sa vás pýtam ako diplomata bývalého, či si myslíte, že aspoň v českej diplomácii, že badať nejaké zmeny k lepšiemu alebo k tomu triezvejšiemu uvažovaniu, alebo to ostalo nastavené v tom doterajšom režime, to znamená pod kontrolou atlantistov typu Petr Pavel a jeho tým? Tak víte, česká zahraniční politika, když se na ní podíváme, je to podobné jako ve Slovensku, jsou 3 klíčové posty. Je to prezident, premiér a ministr zahraničí. Prezident, tam je kontinuita. Premiér je člověk, který se s prezidentem na základních otázkách dohodnul a rozhodně se s ním nebude hádat o zahraniční politice. Pokud se o něčem budou hádat, a to nevylučuji, nebude to zahraniční politika. Takže jediný, kdo občas něco řekne k zahraniční politice, je ministr zahraničí, ale ten se teď dostává do určité izolace, protože prezident řekl, že už se s ním vůbec nechce vidět a premiér na to reagoval tak, že bude s prezidentem komunikovat jenom on. Tedy já si myslím, že zahraniční politika České republiky jako taková se nezmění, ale pokud ministr zahraničí bude úspěšný, tak může udělat zásadní změny na samotné ministerstvu zahraničí, ale to uvidíme. Vychádzam teraz zo slovenského príkladu. Samozrejme ani na Slovensku sa radikálne nezmenila zahraničná politika. Slovensko stalo súčasťou všetkých štruktúr, aj EÚ, aj NATO, aj tej protiruskej koalície. Vyzbrojujeme Ukrajinu. Zmenila sa ale jedna podstatná vec s príchodom Fica a je to síce detail, ale veľmi, veľmi dôležitý, a to je retorika. To znamená, vláda už nemá tú takú drsne agresívnu, provojnovú, štvavú retoriku proti Rusku, ale naopak snaží sa tlmiť ten vojnový zápal a opakovať, že bez dohôd s Ruskom a bez rokovaní bude nemysliteľná akákoľvek bezpečnostná architektúra v Európe.
Nemyslíte si, že to niekedy stačí v diplomácii? Hlavne pri takých malých krajinách ako Česko alebo Slovensko, lebo nie sme naivní, aby sme si mysleli, že vieme alebo máme silu na to, aby sme obratili kormidlo alebo robili nejakú dobrodružnú zahraničnú politiku. Ale že samotná zmena mentality a retoriky, že je niekedy veľké plus. Víte, abych řekl, že v případě Slovenska šlo o víc než o změnu retoriky. To, že prostě Fico je schopen jet do Moskvy, setkat se s Putinem, že jedná s Xi Jinpingem, jednal i s Trumpem, to není jenom změna retoriky. Nemyslím si, že bychom něco takového mohli očekávat z Prahy. Jo, to tam prostě nevidím tam jediný vlastně nějaký... Tá Babišová pozícia pripomína trošku pozíciu u nás na Slovensku Pellegriniho. Že to Asi je, tak, možná, spíše, ano. Rozhodně bych... Ktorý mierne vybočil, ale v zásade... Ale nesrovnával bych Babiše s Ficem a vlastně ani s tím Pellegrinem, protože Babiš je člověk, který prostě dělá věci, které se mu momentálně hodí. A vlastně vím o prezidentu Pellegrinovi asi příliš málo, abych mohl říct, jestli je to totéž. Vrátim sa teraz k vášmu príbehu osobnému. V skratke by som ho pomenoval, že z mainstreamu na okraj. Viete vystopovať, kedy sa to začalo lámať a čo boli také tie rozhodujúce tektonické zlomy, ktoré vás doviedli z pozície mainstreamového diplomata do role disidenta, ktorý prišiel o prácu kvôli svojim názorom? Tam jsou možná dvě roviny. Jedna rovina je moje osobní, kdy já jsem si vlastně v určité chvíli ujasnil, že to, co dneska představuje evropský mainstream, je škodlivé. A to jsem si ujasňoval, když jsem byl na ministerstvu zahraničí a pak jako velvyslanec ve Francii. Takže když jsem se vrátil z Francie... Že okolo roku 2015. Tak řekněme, že z Francie se vracím v roce 2020. A v té chvíli vím, že nechci, aby Česká republika byla ve stejné situaci, jako je třeba Francie. Co se týče, řekněme, civilizační, politické a další. A pak je otázka takového toho veřejného rozchodu s tím mainstreamem a ten přichází v okamžiku, kdy vypuká válka na Ukrajině. Ja si spomínam ešte na rok 2020. Vy ste mali vtedy také dosť drsné vyhlásenia na mimovládku Člověk v tísni. Ano. Bolo to v roku 2020, dobre si pamätám? Já jsem s nima v roce 2020 jsem napsal... A natvrdo ste ich obvinili, že oni vlastne slúžia americkému vplyvu v Európe, čo bolo na tú dobu inak. Dnes už je to viac menej brané takmer ako fakt. Ale na tú dobu v roku 2020 to bolo vnímané ako také silne provokačné vyjadrenie, které nemohlo ostať bez následkov, čiže nezačalo se to lámat už vtedy, v tom roku? Já jsem se střetl s touhle organizací už v roce 2014, když jsem byl právě náměstek na ministerstvu zahraničí a trochu jsem jim začal šlapat na ty jejich chapadla, které měli na ministerstvu zahraničí. A čo vám prekážalo na nich? No, mě vadilo to, že určovali českou zahraniční politiku v té oblasti, neříkám celou, ale ta, která je zajímá. Jo? Že prostě otázka naší politiky vůči Afghánistánu, Azerbejdžánu, kde měl člověk v tísni svoje prostě operace, tak byla do velké míry pod jejich vlivem. Také mi vadil penězovod, který si vytvořili mezi veřejným rozpočtem a svým vlastním rozpočtem, který je podstatný. To, že mimovládky tohto typu, teraz myslím aj slovenské, aj české a všeobecne európske, že slúžia zahraničným vládám, to nie je celkom nové. Napokon tie zahraničné vlády ich platia. Myslíte si, že by bolo prísilné tvrdenie, že slúžia aj západným tajným službám tieto mimovládne organizácie? Lebo už viacerí analytici upozornili na to, že už za Reaganovej vlády došlo k tomu, že americké tajné služby delegovali časť svojich úloh na tretí sektor. Ano. Aj americký, aj ten medzinárodný, ktorý potom krmí peniazmi a tréningami ľudí v Európe. Teda trénuje ich, financuje ich a dáva im úlohy. Nechcem povedať spravodajské úlohy, ale dáva im úlohy, ktoré vyzerajú jednoznačne politicky. Aj v Bielorusku, aj na Ukrajine, aj v Gruzínsku jednoducho mali robiť operácie, ktoré smrdeli špeciálnymi operáciami alebo vplyvovými operáciami. Víte, oni Američani si na to zřídili zvláštní organizaci. Právě proto, že v 60. 70. letech CIA měla své lidi leckde a pak, když se ukázalo, že ti lidé, ty aktivisté spolupracují se CIA, tak byli diskreditováni. Tak v 80. letech za Reagana založili organizaci, která se jmenuje National Endowment for Democracy, to znamená, řekněme, Národní nadace pro demokracii. Do ní jdou veřejné americké prostředky, které financují nejrůznější aktivisty všude po světě. A samozřejmě dlouhodobě největším,
řekněme, beneficientem této nadace v České republice byl právě Člověk v tísni, ale zdaleka ne jediným. Třeba Asociace pro mezinárodní otázky, což je takový think tank, který se hodně prezentuje v médiích, také patří mezi její beneficienty. Tedy oni už to nejsou přímo americké zpravodajské služby, ale je to tato organizace, o níž jeden z těch zakladatelů řekl, my jsme to založili proto, aby jsme prostě dělali věci, které dělala CIA, ale bez té diskreditace. Ale pak je druhá věc, a to je přímé kontakty se zpravodajskými službami. Podívejte, když někdo měl velmi rozsáhlé aktivity v Afghánistánu, ve válečném Afghánistánu jako Člověk v tísni, tak samozřejmě těžko si to představit, že by neměli přímo napojení na ozbrojené a zpravodajské složky Spojených států amerických. Vrátim sa k tomu vášmu príbehu a budem teraz trochu kritický. Nemyslíte si, že je to do veľkej miery aj vaša chyba? Že to dospelo do tohto stavu? Budem konkrétny. Vy ste boli v čase, keď ste boli diplomatom považovaný za mierne proamerického alebo proeurópskeho liberálneho diplomata. Neboli to práve títo proamerickí a proeurópsky liberálni diplomati, ktorí doviedli európsku politiku do tohto zúfalého stavu, v ktorom je dnes. To znamená, že od slobodnej spoločnosti sme sa posunuli k cenzurovanej a k spoločnosti, kde sa občiansky sektor vydáva sice za hlas společnosti, ale reálně slouží zpravodajským službám. V době, kdy jsem byl v té skupině, kterou identifikujete, a řekněme, že v těch 0. letech a začátkem 10. let, na přelomu 0. a 10. let určitě by to pro mě platilo, byl jsem součástí toho systému, tak jsem tam byl, protože jsem byl přesvědčen, že Brusel a Evropská komise, Evropská unie představuje pro malý stát, středoevropský stát, to nejlepší geopolitické řešení. A v mnohem jsem se mýlil, to s tím souhlasím. Jestli nesu nějakou odpovědnost, pokud ji tam někdo bude vidět, tak se s ním asi o to přijít nebudu, ale chtěl bych říct, že přece jenom takový ten tah na tu cenzuru a likvidaci oponentů, to v té době úplně tak nebylo. Jo? Takže... To je pravda, že kedysi tá západná spoločnosť bola vnímaná ako slobodný svet. Bylo to slobodnější. Spoločnosť a mohli sme ju obhajovať. Dnes, keď sa to zvrtlo, no tak je to čoraz zložitejšie. Ja by som to teraz skúsil pomôcť z pohľadu médií alebo mňa ako novinára. V médiách sme si všimli, že také zlomové roky boli v roku 2014-15 a potom sa to už sypalo. Začali vznikať progresívne strany, ktoré si robili nárok na vedúcu úlohu v spoločnosti, nejako sa tým netajili, že oni majú byť tí, ktorí vedú spoločnosť a ostatných majú nasledovať. A chrlili jednu nátlakovú kampaň za druhou. Najskôr to bola podpora Euromajdanu na Ukrajine, teda v podstate protiústavného prevratu. Potom to bola rozsiahla imigračná kampaň, absolútne šialená, v roku 2015. Potom to bola klimatická kampaň, potom to bola duhová kampaň, LGBTI projekty. Nasledovala pandemická očkovacia kampaň, takisto v šialených rozmeroch. A hneď na to, v roku 2022, tá provojnová alebo proukrajinská kampaň zameraná na to, že treba vyzbrojovať Ukrajinu, treba zakazovať rokovania s Ruskom o akýchkoľvek dohodách a treba očakávať strategickú porážku Ruska. A otázka teraz smeruje na vás, že keď ste vnímali túto kampaň jednu za druhou, kedy ste začali mať pochybnosti o tom, že to vyzerá velmi zle. Určitě během té migrační kampaně. Jo, protože čiže 2015. Tam určitě. Jo, to byl takový docela důležitý moment pro nás, protože já jsem nebyl člen sociální demokracie, ale byl jsem blízkým spolupracovníkem ministra zahraničí, který byl sociální demokrat, a vlastně jsme se shodovali v takové té základní proevropské orientaci. A najednou jsme viděli, a to jsme se shodovali, protože jsme si vždycky říkali, že ty české zájmy nějak jsou v souladu s těmi bruselskými, že se to dá dát do souladu. A najednou jsme viděli ten příkrý rozpor, že z toho Bruselu přicházely věci, které byly v rozporu s tím, co odpovídalo nastavení české společnosti. Takže to byl docela důležitý moment. Já jsem pak měl svoje nějaké individuální boje už předtím, ale ty neměly charakter takového toho velkého střetu. Já jsem třeba byl dlouholetým kritikem havlovského pojetí zahraniční politiky. To jsem byl vlastně už v těch 0. letech. Ale to samozřejmě nějakým způsobem neomezovalo to, že jsem si říkal, ano, ten Brusel třeba je v pořádku. Vůči atlantickým vztahům jsem byl vždy podstatně skeptičtější.
Nie vždy, ja si spomínam, že keď bola tá debata o radare v Českej republike, tak ste to podporovali. Ano. To by bol dobrý nápad, Ale- že to zbližovalo Českú republiku s Spojenými Ale štátmi. to bylo čistě taktický. Jo? To byla v podstatě taktická podpora, jo? Protože to byl projekt českých atlantistů a mně vlastně tehdy přišlo dobré, aby prostě europeisti a atlantisti měli nějaký konsenzus. Jo? Takže bylo to něco, co jsem podpořil, to máte pravdu, ale byla to spíš taktická podpora, která A měla... je to niečo, čo ste oľutovali, alebo s čím ste už vysporiadaní teraz? Je to věc, kterou myslím si, že to byla chyba. Prejdem teraz k Ukrajine. Roky sme počúvali heslá, že s Ruskom sa nesmie rokovať. Počúvali sme to v podstate od roku 2021, keď Rusko dalo na stôl dosť tvrdé požiadavky. Odpoveď bola, s Ruskom sa nerokuje. Potom vypukla vojna, už tá plnoformátová, že vojna vypukla v roku 2014 na Donbase, útokom ukrajinskej armády na tie ruské menšiny z Donbasu, alebo na ruských rebelov a separatistov, aby som bol úplne presný. Ale roky sme počúvali, že s Ruskom sa rokovať nesmie, dohody sú nepriateľné, Ukrajinu treba vyzbrojovať a mala by sa stať súčasťou NATO, Rusko bude strategicky porazené. Prešlo niekoľko rokov a už aj európski lídri, o amerických aj nehovorím, ale už aj európski lídri pochopili, že s Ruskom rokovať treba. Mierne otáčajú. Priznali si v Česku títo ľudia, ktorí sa roky mýlili, chybu, alebo to nepozorujete na nich? Že by sa nejak vysporiadali s tým, že tárali nezmysly? Ne, Mám teraz na mysli tie heslá, vlajky a transparenty Ukrajina zvíťazí. Lebo na tom to celé stálo. S Ruskom sa nemá rokovať, lebo Ukrajina zvíťazí. No Ukrajina nevíťazí, čiže s Ruskom sa má rokovať, už to hovoria všetci. A otázka znie, že či si niekto z týchto ľudí, z týchto povedzme atlantistov v Českej republike priznal chybu a povedal, tak áno, mýlili sme sa v základnej veci a musíme ju opraviť. Ne, já myslím, že tohle tak vůbec nestojí, protože oni naopak, pokud teda dojde k tomu, že Ukrajina skolabuje, jo, nebo uzavře nějaký mír, který bez kolapsu zelenského režimu já si ani nedokážu představit, tak oni řeknou, že ten Západ tu Ukrajinu zradil. Oni budou mít podobnou retoriku, jako bude mít část lidí na Ukrajině. Že jsme nebyli dostatečně důslední v té podpoře Ukrajiny. Takže oni nepřipustí, že by byla mýlka a že by se něco dělalo špatně. A dostatočne dôsledky to znamená čo? Lebo neviem si toto dobre predstaviť, veď Ukrajina bola roky vyzbrojovaná, aj za Bidena, aj zo strany Európskej únie financovaná. Zájsť ďalej už za Bidenovej vlády bolo nemožné. Biden to odmietol. Americkí progresívci to odmietli, že nemôžeme priamo vstúpiť do vojny s jadrovou veľmocou. Môžeme vyzbrojovať a podporovať, financovať štát, ktorý bol napadnutý, ale to je tak všetko. Toto zlyhalo, čiže ako to podľa vás vidí tá druhá strana? Viem, že to nie je otázka na vás, ale na tých vašich kolegov, ktorí vás presviečajú, že teda Západ mal urobiť viac. No čo to má byť viac? Mě teď dostáváte do takový zvláštní situace, že já bych měl hájit jejich pozici, která je pro mne nehájitelná. Len prezradiť, ako uvažujú tí ľudia. Podívejte, já jsem byl třeba teď zrovna dneska v takové zajímavé debatě na slovenské televizi a jeden z představitelů tohoto křídla vlastně vysvětlil, že Američané měli přinutit Číňany a Indii, aby Rusko úplně odřízli. Což je samozřejmě naprosto nesmyslná teze. Ale řekněme, že v tom pojetí toho progresivismu to tak je, jo, že prostě je to nedostatek vůle. Ono je to konec konců, jako když reálný socialismus narážel na nějaké problémy, kdy se srazil sám s realitou. Tak to vlastně nebyl problém té jejich ideologie. To byl problém vždycky za A nedůslednosti, že se to nedělalo dostatečně socialisticky, jak se mělo, anebo tam byli agenti imperialismu, kteří to rozkládali. A když se podíváte, jak uvažují dnešní progresivisti, tak to je to samý. To znamená, ten západ by měl ještě dělat mnohem víc, posílat víc peněz, posílat tam možná i vojáky. A samozřejmě to, že to nedělá, je také výsledkem toho, že celý Západ je plný ruských agentů. Čiže odpověď je, že keď už robíme chyby, mali by sme ich robiť dôslednejšie. Přesně tak, jako takhle oni uvažují. Jo, takže já myslím, že nedojde nakonec žádné katarzy. Já jsem vždycky doufal, že dojde k nějaké katarzi po tom debaklu na Ukrajině, ale myslím si, že to tak není. Prejdem od problému k riešeniam. Ako sa to podľa vás, ako bývalá diplomata a teraz experta na medzinárodné vzťahy,
Ako sa to skončí? Máme tu pokus novej americkej vlády a Trumpa podporiť mierové rokovania. Na druhej strane tu máme Európsku úniu, ktorá sa zdráha, ale tiež to už trochu pripúšťa. Myslíte si, že sa to presadí a že sa podarí dohodnúť nejakú širšiu mierovú zmluvu, alebo aspoň prímerie, teda zmrazenie konfliktu? Alebo sa nepodarí vôbec nič a konflikt sa vyrieší vojenskou silou? Ano, já myslím, tam nebude diplomatické řešení. To spěje k vojenskému řešení a to vojenské řešení bude spočívat v tom, že se zhroutí kyjevský režim. Jo, ten moskevský se nezhroutí, tak jak si někteří mysleli v roce 2022. Naopak zhroucení kyjevského režimu je zcela reálné. A ak by ste mali pomenovať zodpovedných alebo vinníkov toho, že sa nesmeruje k dohode, ako by vyzerala tá hitparáda jednotlivých aktérov? Tak dnes, když se na to podíváme z dnešního hlediska, tak je to samozřejmě samotný Zelenský, ale ten bojuje za přežití. Ten ví, že jakmile skončí válka, tak on skončil. Jo, on skončil a jeho vyhlídky jsou velmi nejisté. A dnes samozřejmě tu Evropa. Evropa, která v roce 2022, aspoň takový jsem měl dojem, se snažila hrát ještě takovou tu roli někoho, kdo se tomu konfliktu snaží vyhnout. Jo, tam jezdili a snažili se, i když nepřesvědčivým způsobem nějak dohodnout s Putinem, oni neměli nic v ruce, co by mohli tomu Putinovi nabídnout. To byl ten hlavní problém. To znamená, tam nebyl problém nedostatek vůle, ale nedostatek schopností evropských. Takže ale v roce 2002 byli každopádně na téhle pozici vyhnout se válce. V roce 2026 jsou na pozici pokračování války, zatímco Američané jsou na pozici ukončení války. Takže to je docela základní rozdíl, ale jak říkáte, dnes už i část té Evropy si nějak začíná uvědomovat, že tahle pozice je neudržitelná a že je potřeba asi přejít možná k původní evropské pozici a to je ukončit válku. Mhm. Myslíte si, že ten nový americký prístup, to znamená, rušíme zákaz rokovaní s Ruskom, budeme sa s nimi stretávať, budeme rokovať, popri tom, že teda podporujeme Ukrajinu, že bude dlhodobo udržateľný, alebo skôr ste skeptik a očakávate, že sa to časom zvrtne, vráti sa to do tej pôvodnej progresivistické línie, to znamená boj, alebo zmrazenie konfliktu a nejaké rokovania, nejaké dohody s ruskou stranou. Aby tam je podstatné, že Američany tenhle konflikt zas tak moc nezajímá. To je možná docela důležitý moment. Jo. Na rozdíl od Evropy a Rusů. Protože Evropa, Rusové a Kyjev, ty samozřejmě ten konflikt zajímá. Američany nezajímá. A z tohohle hlediska tam môžu byť... Pardon, ale stále v ňom figurujú minimálne ako rozhodujúca sila, to znamená ako krajina, ktorá dodáva spravodajské informácie, bez nich by Ukrajina dávno dobojovala. A dodávajú tam, aj keď neveľmi ochotne, ale stále tam dodávajú aj protiraketové strely, systémy, zbrane, ktoré síce platí Európska únia, ale robia to. Čiže to dělají. Američania sú do toho vtiahnutí, aj keď proti vôli Trumpa, Trumpovej vlády, ale sú do toho vtiahnutí, nevedia z toho výjsť von, čiže snažia sa o nejakú mierovú dohodu. A otázne je, že či to takto môže pokračovať dlhodobo. Alebo si myslíte, že americká vláda nájde tú silu a rozhodnosť, že povie tak dobre, utneme to v tomto momente, žiadna spravodajská podpora, žiadne zbrane a nech sa páči ukrajinské vedenie a Európa a Rusko. Je to európsky problém, vyriešte si to, sadnite si, rokujte, nás sa to už netýka. Lebo teraz sa ich to ešte stále týka. Oni na jednu stranu dávají něco takového trochu najevo. Jo? To, co jste řekl, jako netýká se to nás, vyřešte si to sami. Na druhou stranu pak to, co připadá, co je jakoby argument, protiargument je, že nechtějí jakoby ztratit tvář, že nechtějí toho svého chráněnce úplně potopit. Na druhou stranu víme, že Američané s něčím takovým vlastně nemají moc problém. Jo? Když se objektivní situace nachýlí tak, že už je ten chráněnec neudržitelný, tak prostě tu bilanci uzavřou. A tohle čekám od Američanů. Já čekám, že prostě ta situace v Kyjevě se bude natolik zhoršovat, že v určité chvíli samotní Kyjevané nebo představitelé kyjevského režimu dojdou k závěru, že to ani tak dál nejde a vlastně potom už s Američany se budou dohadovat jenom o podmínkách exilu. Jo? Takže, a to nedivil bych se, kdyby tato situace nastala třeba v tomto roce. Aká je podľa vášho názoru prognoza pre Európu? Ostane ďalej bojskom hybridnej vojny Západ-Rusko, alebo ostane ďalej, bude ďalej krvácať v tých obchodných vojnách a s predraženými energiami, ktoré teraz dováža zo Spojených štátov? Alebo má naviac Európa a skúsi sa dopracovať nejakým suverénnejším pozíciám
a hrať vlastné hry, podľa vášho názoru? Já si nejsem jist, že současná evropská elita má na to, aby hrála nějaké vlastní hry. To znamená, ona samozřejmě v určité chvíli bude muset vzít na vědomí fiasko své politiky na Ukrajině. To je nevyhnutelné, ale co z toho vyvodí lidé jako Macron, Leyenová, to nevím. Na druhou stranu Macron za 2 roky nejspíš ve funkci nebude. Otázka je Keir Starmer, jak dlouho se udrží ve funkci, co se stane s kancléřem Merzem, ale není to o těch jednotlivcích. Ta elita, politická elita je nastavená směrem, který naprosto neodpovídá evropským zájmům, který dokonce nebere v potaz základní ekonomickou, geopolitickou realitu. Pokud se tohle nezmění, tak samozřejmě Evropa bude hrát roli, která je velmi vlastně nevděčná a taková vlastně pro nás všechny škodlivá. Ona se bude pouštět do věcí, které neodpovídají ani evropským zájmům, které neodpovídají ani realitě a my všichni poneseme náklady. Takže já zatím nevidím v Evropě nějakou naději, že by se cokoliv měnilo. Ono tá nádej je možné, že príde zo strany národných štátov Európskej únie alebo národných vlád, že samotné štruktúry Európskej únie toho nebudú schopné, nejaké sebereflexie, ale minimálne na Mercovi, ale aj na Macronovi vidíme už tie náznaky zdravého rozumu. Že Macron vyhlásil, že budúca bezpečnostná architektúra Európy bez Ruska nebude možná, treba rokovať. Merc vyhlásil, že Rusko je dôležitá európska krajina, s ktorou treba rátať a ktorá musí byť súčasťou európskeho poriadku. K Ukrajine Merc povedal, že ak bude v Európskej únii, tak možno o niekoľko dekád. Čiže to trochu protirečí tým smelým vyhláseniam Európskej únie smerom k Ukrajine. Teraz sa vás pýtam, ako diplomata, ktorý pôsobil vo Francúzsku, myslíte si, že rozhodujúcou európskou silou by mohlo byť v budúcnosti Francúzsko, alebo to bude Nemecko? Lebo veď každá únia, alebo každá koalícia štátov potrebuje nejakého lídra, nejakú dominantnú krajinu, ktorá udáva tón. A otázka je, že kto velí v Európskej únii. Tradičně tam byla, že jo, když se podíváme na ta období, kdy Evropská unie třeba hodně pokročila v integraci a kdy představovala projekt, který se zdál životaschopný, tak tam byla dohoda mezi těmito dvěmi, že jo, mezi Bonnem, ani ne Berlínem, ale Bonnem a Paříží. No, pak se dostává pak vzniká se sjednocením Německa taková situace, že to Německo se stává skutečně tím hegemonem. Je vlastně, ta Paříž je trochu v pozadí. No a když se podíváme na situaci dnes, tak tady vlastně vidíme Německo, které začíná být absorbováno docela svými vlastními problémy a Paříž a o Francii vlastně platí něco podobného. To znamená, Macron sice rád mluví, hodně toho říká, ale pak, když jde o to dát věci na stůl, ekonomické, vojenské, tak má vlastně prázdné kapsy. No a to Německo se tomu přibližuje, takže já vlastně nevidím žádné vedení. Já vidím vlastně teď zvláštní situaci, kdy máme Evropskou komisi, kde je víceméně zkrachovala německá politička, která ji vede, která v německé politice způsobila akorát problémy, když byla ministryní obrany. Dnes, co by předsedkyně komise opakuje ty naučené fráze, ale to není vedení. To znamená, to je nějaký liberálně progresivistický autopilot, který tu Evropskou unii vede do propasti. A nemůžeme dnes mluvit o žádném vedení Evropské unie. Pokud mám být teda upřímný, tak já si nemyslím, že Evropská unie má nějakou budoucnost. Domnívám se, že Evropská unie spěje k rozpadu a pro nás ve střední Evropě je důležitá otázka, jak se na to připravit. Niekedy si myslím, že ten problém je oveľa hlbší ako samotné vedenie Európskej únie a že si niekedy zamieňame akoby príčiny s následkami, že to, že Európska únia má slabé vedenie, to je len následok problému. A myslím si, teraz poviem svoju hypotézu, alebo poviem kacírskú otázku, a poviem hypotézu. Chcete ešte viac obsahu od Marker.sk? Stačí odoberať Marker newsletter. 3 kliky a raz týždenne vám do e-mailu pošleme obsah, ktorý na našej web stránke nenájdete. Choďte na Marker.sk, kliknite v menu na newsletter a prihláste sa na odber. V redakcii sme si istí, že nebudete ľutovať. Že Európska únia má budúcnosť, ak tu bude silná, dominantná veľká krajina, teda Nemecko, ako je líder, skutočne suverénna a ak ju povedie. A moja kacierská otázka teraz znie, môže byť Nemecko suverénnym lídrom Európskej únie, ak teda nie je suverénne, veď Nemecko je de facto
keď sa na to pozrieme cez prítomnosť amerických vojakov v Nemecku, ktorých sú desiatky tisíc, tak Nemecko je de facto okupovaná krajina, nie je suverénna krajina. Nie tak dávno tam bolo ešte 70-80 tisíc amerických vojakov, teraz je ich trochu menej, ale stále sú to desiatky tisíc vojakov, čo je v podstate okupačná armáda. A moja otázka znie, že či bez suverénneho Nemecka má zmysel hovoriť vôbec o suverénnej Európskej únii, lebo nemáme hegemona, no tak to bude vyzerať tak, ako dnes. Ne, ale Německo od roku 1945 není suverénní a nebude suverénní. A otázka je, jestli v našem zájmu je, aby Německo bylo suverénní. Jo, proto vlastně se domnívám, a máte pravdu, že bez nějakého silného státu Evropská unie těžko bude hrát tuto roli. No bez vedúcej krajiny. No a ta vedoucí krajina tam nebude, protože Německo to není, nemůže být. A Francúzsko na to A Francouzsko na to nemá. A Francie navíc, vemte si, jako do jakých obrovských vnitřních problémů se dostávají. Francie má obrovský problém, řekněme, z částí obyvatelstva, čtvrtina, možná 30%, která se moc neidentifikuje s francouzským státem, a pak ekonomické problémy. No a v Německu tenhle problém dneska také narůstá, že jo? Nezvládnutá migrace. Proto se domnívám, že ta západní Evropa směřuje do obrovské krize. Američané si to všímají, upozorňují na to, a to je tak všechno, co se s tím dá dělat. A proto my v našem zájmu je udržet asi s touto částí Evropy kontakt, který je pro nás důležitý, ale jinak jít vlastní cestou. Prejdem k záverečnej otázke. Ak nemôže byť suverénna Európska únia z dôvodov, ktoré sme si pomenovali, ako potom môže byť suverénne také Česko alebo Slovensko ako súčasť tohto nie veľmi suverénneho celku? A hneď aj dám ďalšiu podotázku, že aké je vaše odporúčanie alebo recept, riešenie pre prekonanie týchto krízových rokov? Čo majú robiť menšie krajiny alebo najmenšie krajiny? Však Česko a Slovensko sú naozaj drobné krajiny. Nie sú to ani len krajiny stredného významu. Sú to malé štáty. Čo majú robiť v takejto situácii, keď Európska únia má od suverenity ďaleko, Spojené štáty sú nevyspytateľné, Rusko je čoraz silnejšie, Ukrajina je takisto nevyspytateľná. O dohodách nikto nehovorí zatiaľ, respektíve nie sú na stole. Čo máme robiť? Čo majú robiť diplomati? Čo majú robiť médiá, aby sme z tých krízových rokov vyšli bez škrabancov? Nebo bez monokla? Je pár věc, tak my bez škrabanců z toho nevyjdeme. My jsme součástí společenství, který skutečně jde do vážné krize. Tam jde o to minimalizovat ty problémy, ty šrámy a kopance, které dostaneme. A dostaneme jich dost. S tím musíme počítat. První věc je samozřejmě snažit se minimalizovat naše zranitelnosti. To znamená zranitelnosti, když jsme příliš závislí, třeba máme nějakou příliš velkou energetickou závislost na někom, potravinovou, lékovou. Tyhle věci, to znamená obrat v ekonomické politice k větší soběstačnosti. Neříkám k úplný, to nejde. Pro zemi velkou jako Slovensko nebo Česká republika to nejde. Ale posilovat ten trend k větší soběstačnosti a pak vytvořit konfederaci. Konfederaci se státy, které jsou v blízkosti. Česko, Slovensko, Maďarsko, Rakousko na Balkán. To je podle mě jediná cesta. Nic jiného se jako nenabízí. Usmievam sa preto, lebo ste ma opravili hneď na začiatku, že vy ste aj šéf spolku Svetopluk. Znamená to, že máte taký sen, že vytvoriť nejakú koalíciu menších štátov, ktoré by časom mohli pôsobiť ako nějaké regionální mocnosti v střední a východné Evropě? Já bych tomu nedával jako nějaký mocenský cíl, jo? Že bychom chtěli nějak působit na další. Ale bez moci to nepůjde. Sami o sebe se musíme postarat. Sami o sebe se musíme postarat. To znamená ve střední a té středojižní Evropě, pokud sami nevytvoříme nějakou, říkám, konfederaci, to mi přijde jako takový realistický, tak skutečně si nás rozeberou. Jo? Prostě rozebere si nás upadající Německo, nastupující Rusko, Čína, Turecko. Turecko je neuvěřitelně aktivní v našem regionu. Takže pokud my sami neukážeme tu energii, tak jako si nás rozeberou a proto i ve spolku Svatopluk se snažíme prostě pomáhat tomuhle způsobu uvažování. A posledná otázka, kto je to my? Hovoríte my ako za Svetopluk, a to znamená, predpokladám, že aj za ďalšie krajiny, nielen za Českou republiku, ale aj za Slovensko. Tak v této chvíli tak mluvím... kto by tam bol pre začiatok? Myslíte v tej koalícii štátov, ktoré by mohli držať spolu? Čistě jednoduše jako Dunajský prostor. Jo? Základ je Dunajský prostor. Jako Češi, Slováci
mají podle mě úkol v tomhletom jako zase vytvořit trochu jako nějaký, upevňovat ten svůj vztah. Ale bez Rakušanů, Maďarů to prostě nepůjde. Jo. A pak samozřejmě dál na jih. Jo. To, co představuje Dunajský prostor, je, řekl bych, náš přirozený prostor a my se musíme pokusit ho demokraticky zorganizovat do něčeho, co nás uchrání před těmi vnějšími hrozbami. Pán Drulák, ja vám ďakujem za rozhovor a želám vám, aby váš hlas nebol okrajový, tak ako to bolo za Fialovej vlády. Díky za pozvání. Všetko dobré.